Somebody. OK. Dostal jsem hned tip hned ze startu. Tady udělám jednu věc, kterou mi tam psal jeden divák. A myslím, že se nám bude hodit. Počkej, to není tohle. To. Počkej. Vydrž guli. Kde to je? Police na to. Rám na kůže. Na šípy. Ne. Altán. Plošina. Ne, počkej. A kamená zeď. Horský důl. Cože? Tady to někde bude, tady to někde bude. Hele, my jsme si tady mohli udělat jeřáb, ty vole. A na co? Je nahoře, prosím tě, můžeš ho sem hodit? Bude to? Hele, máme tady ryby, kde je nahoře? A už to mám, hele, už to mám. Ty vole, cože? Máme tady nějaký obrovský, ne? No, pojď, musíme to dělat. Co děláš? Koukej na to. User was moved to your channel. Nazdar. Zdar. Čus. Máš zpoždění. Tady jsem se koukal ještě na libovou věc. Znáte určitě Jolandu, že jo? Znáte z internetu. To mě se říká Jolanda, to je taková ta, co věší? No, jak tak prostě hodně lidí se stříhali, ona teda měla sračky, úplně jako libový, ale jako. Jo, já ji znám z televize, ne? No, to. A ona dělá karty nebo dělá něco? No, výklad karet. Jo, výklad karet. To lidi jako různě stříhali. Musíš něco seknout, jo. A něco vtipnýho, jo, teda. Tyve, to si, hle, dej si do YouTube, to si zapamatuj, dej si Jolanda Remix. Vyběhne na tebe Jolanda a vlastní plamínek. Znáš vlastníka plamínek? Je zvíře. Štěně. Jo, štěně. A pak ještě zebra, ne? Něco takovýho. Jako plamínek byl nejvíc. No, tak prostě nějaký borec to sestříhal, má to asi 2 míče schlídnutí, je to fakt libový, jako já jsem se prostě rozesmál, že mě začala tepat hlava. A teď jsou ještě koukám na YouTube na různý další remixy, který někdo spácel, třeba s ruskýma řidičema, jak jezdí jak magoři, jako já nevím, po zebře a prostě nabourají do sebe, vylezou asi s baseballkama a on někdo to sestříhal ty lášky a ti to pak taky pošlu, to je prostě. Na co nám je točí buďka? Kámo, to se sem posral, jak jsem viděl, jak běží to stádo těch nevychovanců. Karol jsem zabil. Jo, to vidím. Ty vole, to se fakt málem... Jak jdu ven, že půjdu pro ten zbytek dřeva a naběhle tam ta tlupa. Jinak zdravíček, zdravíčko. Vlasta plamínek, hořím jako ohýnek. No, ale dej si Jolanda Remix. A vyběhne tady Jolanda s feedem plamínkem. Okej, okay, mrknu na to potom. Jo, jasný. Takže guláši, po to a já, protože já nevím, jak ho mám tady jinak tady, já ho nepozvu tady, musím prostě do toho nastavení, musíme. No, musíme, no, tak. Tak to podsejmnou, tak ho to podsejmnou. Já C-čkuju, že máme budku samozřejmě, že jo, tak. Máš na C-čkováno? Já musím hodně nabít. Nevím. Tak, mulťák, ty vole, nechci zpět. Mulťák, hostovat, pokračovat, načíst, vytvořit lobby. Tak, pozvat přátele, guláš, Milan. A play. No nevím, jestli se považuji za tyho přítele, ale přijmu to teda, no. Mm-hmm. Ale musí být můj přítel, když jsi v sobotu dal přednost mně místo Bohemce. To už mezi námi fakt něco jako jiskří. Ještě ze Spartou jsme hráli, jo. No jasně, a ještě tomu, ty vole.
Guláši. Spadla hra, vole. Ano. Hraješ teda, leží zase se svým bořkem. Jasně. To by to spadlo? Jo, jo. Takže musím znova, nebo se k nám myslíš? Jo, nevím. Tak, tak to zkusíme a počkám a uvidíme. Znova. Takže znova? Jo. OK. Milane. Ano. Odejít do hlavní nabídky. Aha, OK, já jsem tam. Já vás musím pozvat znova. Mulťák, připojit se do hry. Ty vole, proč vždycky dávám připojit se do hry, když chci mulťák? Hostovat, pokračovat, načíst. Vytvořit. To je za to, jak jsi řekl, Guláši, že jako nejsi kámoš, víš co? No si ano. A spustit. Dál jste dneska někdo tanky? Ne. U roku ne. To prostě sekalo, teda. Práci doma, tak nevím, jestli to je úplně divné, anebo prostě... Ale hrál jsem Fifu. Já někde najdu nějakou 2003-7 a dám NHL-ku do klávka. Když by nic jako tebe nemohl postoupit ze skupiny, vole, tak to Španělsko. Cože? Že nepostoupil Španělsko z té skupiny. No, postoupil ten Irán se mnou, no. Jako taky, mě to, taky mě to překvapilo. Štěvě, pičku se sunám. Čím, lepší. Chceme něco dělat? Podnikat, běhat, stavět? Masit nerovnou. Ne, tak hrajem 2 hodky a vždycky maso, málo masa, to nemám rád. Moc akční, tato hra není novou akci. Aha. My se potřebujeme natunit, protože až budeme mít opravdu, půjdeme do těch. Jak se to jmenuje? Do jeskyní. Tak prostě tam zdechneme hned, že jo? Já na sebe nemám, já bych potřeboval kosti. Potřeboval bych, aby přišli ty idioti a potřebuje nafarmit hodně kostí. A stačí i kůže, nepotřebuješ kosti. Stačí ti i kůže z toho, že jo, z perla. Ale z kůží neudělám, ne, ty brnění. To je na sebe. Na sebe funguje to úplně stejně. Jo, počkej. Teplý oděv, jako když udělám teplý oděv. To je kravina, ne? Ne, normálně máš tam Karlovo kůže. Ještěrčí. Ještěrčí mám, no. No, tak na někde kejpr levit tlačítkem. A 15 těch, jo. No, nasazuj si je, jako kdybys tam měl to brnění. No, už máš na rukou. Aha. Takže tam... No tak to jo, no tak, tak vytvářím. A už, ne, už nemůžu? Dobrý. A jdu se k domovu, jo. Cože? Budu se stavat k domovu. Jo. Já jsem si právě teďka říkal, že tak tady stojím jako na tom openu, jako v pohodě. No jo, fakt mi to dává, ale to je spíš maskování, než... Ja, hala, už ho slyším. Zavírej. Jsem si mi hačnou. No, nemáš nějaký špatný internet, bych řekl. Hej, už jsou tady. Vá. Jako, že jste... Zdravíčko. Bude mi vy... Všichni tady postavil na zemi to SOS. Já. Teď na to čumím, ty vole. Tak co, jdem ho mlátit? Jdem je mlátit? Jo. Jsi, vole, nabustěnej, vole, viď? Půžema, vole. Jsi frajer, vole. No tak víš jak. Ale přemýšlím, jestli nevezmu... Počkej, já si tamhle odpočinu. To bych mohl. Ještě si jako odpočinu, abych nabral...
to umím. Jo, jo, hele, leze to, leze to. Yes. Skvělý. Možná se nažeru. Trošku si ho ohřeju, já vím, že to je sušený, kdyby náhodou někdo psal. Tak. No a já jsem ready. Ještě si obalím. Tohle s tímhle. Tak. Vybrat. Zapálit. Na dnes jsi ready? Tak po nějaké ono. Tak já nevím, jestli tam všichni. Tak nám dáme za to. Na mě nebouchy do těch těch. Víš do čeho? Jo. Tady do toho. Já to opravím. Dobrý, upravujem. Je tam jeden, ne? No, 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 já si zase udělám ale to, víš. Protože jak mu dám ránu tou zapálenou tou, víš co? Slyším tam frérku. Jo jo, a ještě tam je koupa za sebou. Boba jsem zapálil. Tyba tam má cecky. To u mě frérši uvodit. Kde? Jo, tak to je dobrý, tak to je dobrý. Já jsem radši zavřel. Počkej, ještě jednou si to obalím. Tak. Tohle je samozřejmě dobrý, když obaluješ. Zapálit. Jde mu dát zase ráno. Musím na člověka. Mám jich tady docela dost, jo, pánové. Já můžu. Pomáhám ti, jak můžu se bavit. Jo. To překončit. Au. Vrch na ten barák, Mike. Já ho hned opravím. Jdu na oheň. OK, jdu opravit barák. No, trošku jsem ho rozjebal, ale dobrý. No, ale to bude kostí. To bude dobrý. Je to všechno, nebo tady ještě někdo leží? Že tam jenom ten AFK, takový. Dobrý. Masakr. Vidíte, že to je všechno. No, už bylo jich víc. Já už, tady je za to ještě, hele. No ženská, ne? Hodili jste někdo na grbu? Jo. Se jo. Ale ta měla větší prsa než ta první, že jo? Proto prostě ještě budete. A neměli jsme tady takovou rozhlednu předtím? No něco tam bylo, bych řekl, no, to je to. Jo. To já mohla, takže já tam musím pak dát něco k jídlu, vole. Jasný. Já přes ty ohně teďko nevidím, jestli tam něco dávám nebo ne. Kápu. To jsem tady masa, jo. Majka to lítá, ten už je fůl, takže si počkat takhle hodně mrtvol. Počkej, ukáž. Moc jich nemám, mám jich jenom 13. To ty už jsi však Terminátor.
Ale to nechci. Jak to bylo? Kostěná zbroj 6 a 3. Chybí jedna. Máte někdo jednu kost? Mám. Máš mi jednu kost. No, vždycky poprosíš. Jsem. Pasek posnu možná jedno kreténa. Pusím jedno kreténa, nemusím prosit. Na? Tak budu s tou kostí tady chodit dlouho. Ty to seš, tady seš. Prosím. No, mohli by přijít další kámoši. Já bych měl být full oblečený. Ukáž. No ale ty jsi štramák. Jsi dvě ty? Co? Jak tady chodíš s tím krunýřem? Co máš? Jehala, děkuji ti, pane. Super. Myslím, že paráda. A? Jo. Znovu. OK. No a mohli by přijít další. Ještě Milan, aby se trošku vyfik. A... můžem Počkej, jdu se podívat. Ale nemáš nějaký kůže nebo něco? Něco mám, já se podívám. Milan, jestli má. Mám králičí, kančí a jelení. Králičí, kančí, musíš se nachytat Karly. Čau Lorde, čau Michale, čau, zdravíčko. Milouši, je péro. Vodko dneska nebude. Postavte si z lebe kluster. Vesnice. To se dělá jak to. Jo, to vím, Ondřej, to vím, tuhle tu pas. To vím, to jsme dělávali. Jdeme nasrat zase? Dobrý večer, samé. Mám to buglí? Nemáš, já to vždycky otvířu s tebou, víš. Otevřeš a zavřu. Já mám to buglí. No. Musíš mluvit po jejich. To je blbec. Dělej rámus. Tady jsme, nebojíme se, jsme úplný idioti. Ulululululu. Jsme dlouhoprstí banditi. Tak je, dělej jakože vůbec tralala. Tady je bezpečné. Jo. Já už se ničeho nebojím. Jsme ty buzíku, ale jsi rozběh? No, tak trošku no. Já budu větší posadu a budu spíš u vchodu. Myslíš jako já? No počkej, ty jsi ale jako úplně za vchodem. Máme tady dva králíky. Já vidím, a tak co s nima mám dělat? Tak počkej, zkusíme ulovit, jo. Pastička nějakou bych udělal. Pastička je venku. Ale Karel, to běhá. Za Karlem neběhejte rychle. Jenom za ním choďte a moc si pak zastaví. Sorry. Za Karlem neběhejte rychle. A Milan mu tam šel úplně na ocasu. Jo, hele, někdo mi píše oprav hradby. Yes, máš pravdu, někde jsem to viděl, skřížený. Já mám to kladítko, taky bych se mohl dělat, ty jo. Ty vole, co to bylo? To bude asi Milanovo přítelkyně. Už by se mohlo rozednít, jak si den. Já si myslím, že ten gulášův zpěv, nebo co to bylo, že všechny odláká. A viděl jsi naše zpívání na Instagramu? Kolik lidí je tady, který viděl naše zpívání s gulášem na Instagramu? Kolik vás tady je? Prosím, napište třeba jojo. Jdu si lehnu, já taky. Milane? Jo, já jsem jenom teďko sledoval. Sleduj, pojď si lehnu.
Tak si tady sledovat. Hele, srababa, ty byly zapalovačem. Tak co, jak jsme na tom? Hladuji. Super. No, trošku. Ale prdlačku. Jak to, že to nemůžu sníst takhle, jak... Jo, dobrý. Tak. Já to dávám teď vždycky vybrat, já blbec. Milan už jako připravený tady. Já nevím, jako budeme, hele počkej, jenom v rychlosti, budeme mít někdy jako díl, že budeme čistě jenom jako ještě vylepšovat stavbu? No já nevím, já jsem myslel, že něco taky bude dělat. Jako, ale, jako něco... Tam je akční. No ne, neuděláme si třeba dvě stavby, jakoby tady a kus dál, mi přijde, že se pak vždycky zbytečně vracíme a jedna akce je 10 minut a hodinu a půl chodíme po mapě. Co si udělat nějaký další baráček? Ten něco vydrží, ne? To nakácíme za 10 minut hry. To není vůbec špatný nápad, to je pravda. Tak najít nějaký... Ta mapa je tak malá, že doma jsme diskovali za 5 minut. Jo. Jako je pravda, že seš jako, úvody, že to je jako rychlý, no. Tam jsou kufry, já jsem podíval, že tam není látky nový. Myslíš, že se tam, že se respawnujou? Látky by měly snad, nebo něco takový. A nic. A ne. Ale že se respawnovali, že jsme vždycky pokažím na čtení. Jo, ale tak už se spravili. Ale myslím, že by tady mohlo být nějaký sodovky nebo alkohol na tom, na té pláži. A hlavně tamhle ten strom, kde je ta flinta. Říkal, že proto dojdem. No ale tam bychom měli mít, potřebujeme nějaký dynamit, ne? Tam se to vypaluje do vzduchu. Musíš zase udělat ten samý... No to už já nemám. A tady mám látky. Jo. Ale želvě. Kde mám Milana? Kde mám Milana? Tady jsem u hřbitova. U hřbitova? No pardon, tady je někdo zakopaný nějaký hrob. Jo, takhle. Ty jsi říkal u hřbitova? Jakoby k jachtě nebo chodní zády? Po zálivu běžíme. Musíme nabrat tady nějaký maso. Já nevím, jestli tamhle dozadu jde někam projít. Ale už zabíjí zvířátka, nebo ještě je nezabíjíš? Ale tak zatím se s nimi snaží nějak to... Musíme přestat krmit Milana, aby měl potřebu si zabít zvířata. Hej, tyjo, jsem od té doby trošku zubnul, co jsme se neslyšeli. Mě nejde o tvoje kejla. Tady to nepůjde nahoru, musíme to oběhnout, já vím kudy. Tahle hra už je mrtvá, hoši. Když myslíš. Ta hra baví. Jo, tak to je tak, já nevím, minimálně rok a půl zpátky určitě, co jsme to hráli. Pojde mi nahoru pro tu pistol, ne? No, počkej, tak já to tady jako... Tady ještě obejdu, teda zkusím to obejít, když tak skočím do moře. Ale kufry, yes! A OK. Ajajajajajajaj. Nějaká páska. 1, 2, 3, 4. Já si nedám. Dneska jsem viděl skoro stejnou motorku, co máš ty, Milane. Není možná. Jo. A seděla na tom ženská. Tak jsem ti chtěl zamávat a pak říkám, tak to asi nejsiš ty. Jo, já jezdím s příčeskem, že jo? a ty vlasy dáš do culíku, že jo? Dám už asi, no. No. Tak když je dám já, a to mám, vole, jenom oháňku takovou. To je kotva. Že jo, že to je kotva. Teď mi řekni, takhle velká kotva, jak se sem dostane? Ale já jsem asi v čoudu. Jakože jsi mrtvej? Ne, no tak já jsem tady jako asi centimetr od toho, ani bych spadnul do vody a koukají na mě 4 borci. Pardon, grupáče, ne, 3 borci a jedna. Guláši, pojedem záchrannou misi. Tak proč jsi nešel s náma, mi řekni? Já jsem vás hledal, ale tady mě to táhlo takhle do toho houští. Je to tam tak jako táhlo. Čus, Matyáši. Míj se. No, protože Milan nechce, Milan je čistě... Já musím nabít staminu, ty vole. Ne, proto já jdu jenom normálně.
Přece nebude se Milanem sprintovat. Já to ví, že jo? No. Oni tady na ní dělají taktiky z každý den z jiné strany. Tak vycházkový tempíčko, chápeš to? Nepomáhá ani, že jim nabídnu hokejky, hodinky, že teď do Prklančic jsem už nějaký vybavý. Už jsem blízko. Ach jo. Cože? Guláš je dobrý tanečník? Jo. Musím říct, že ty jsi dobrý zpěvák, ale Gulda je lepší tanečník. Jo, on se tam vrtěl, ty vole. Taky Okurka ho pochválil právě, že má výborný ladění boků. Okurka dokáže posoudit, že? A kdybyste viděli, naštěstí on, to jsem neto. Já jsem si postříkal kalhoty, ale od vody. A když jsme malovali. On je úplně na druhé straně mapy, všimáš si to. Já už jsem u něj blízko, ale... A já jsem si musel slíknout, aby mi to, že jsem tady běhal jenom ve spodňárách. A on mě vyfotil, ty vole, moje lejtka nabušený. A rozeslal to všem kámošům, který máme společný. Chladna. Tvoje Milane, kde seš, ty vole? Já vás vidím. Já ti říkám, on na druhý, no mě tebe taky, vole, ale běžíme za tou roku už asi 2 hodiny. Aha, to běžíme, to vidím, to lážo, plážo. Ale mě já tě vidím, že jsi ve vzduchu, to je úplně, až teď se mi vykreslila ta zem po tebou. Jako jedna už to nevydržela a skočila z útesu. No vidíš to. Můj oční kontakt zapůsobil a teď jsou tady proti mě dva a třetí bod bych někam tam za ten kámen. Ale už jsem tady u tebe. Hala. Tady mají tu vesničku, že? Ty on je fakt úplně na druhý straně mapy, frér. Už pomalu dobíjím stamina, protože... No, spadni ty, Dilino. Ne, spadni, Dilino! Ne! Guláši! Ty vole, já budu pomoct! Co je, jak jsi hodit lano? Ty vole, to nejde tady, že? Ne, nejde. Ale počkej, můžu, co můžu udělat? Počkej, vydrž, u mě. Neházejte na... Počkej. Já máš tam na hraní, aby ses tam nenudil. No, dík, mi posíláš se cíky, ty vole. Jo, jak chtěl ta volku. NOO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 
Počkej, ty vole, to ne! Ty vole! Musím ti hodit tu bestii dolů, vole. Ještě pak, kdyby hrál vodko, ty vole. Jdeš někoho zachránit, tak chcípneš pomalu, jo. Jo, ale pojď, tady se na ně můžeme chvíli čekat. To je fůze rád. Ty vole. Pojď, bestička. Ty vole, tak ty jsi idiot, ty vole, tvrdy. Tady z toho útesu a pak to hodně skočí, ty vole. A já tě mám litovat, jo. Zazbírat nějaký bobule, než to, než toho vadu doplave. Ach jo. A víš, kam máš plavat na pláž, jo? Jo, v pohodě. Ale sbírej to, jo, všechno možný, co najdeš. Jo, to já sbírám, jo, já už myslím, že mám i plnej ten. No, skvělý, to jsem rád, že máte všechno plný. Plnej batožin. Ty vole, ty dynamity, pojď se nasbírat. Jak dělá? Jak dělá, no, protože no, Mike je dole, ty vole. Teď by našel, ty vole, já nevím. Motorovku. Jo, přesně, motorovku. Dělej ve většině, ty vole, kokot. Pojď, já to vidím. Jak plave, ne? Ne, já už jsem tady, ty buzerante. No. OK. Chceme tady něco stavět, nebo nechcem? Nechcem. Tady nic nechcem stavět? Ne, chcem jít nahoru, vyhodit do povětří. Dobře, takže teď, Milane, prosím tě, pojď s náma, jo? Jo. Aspoň kousek. Takže chceš jít tomu stromu, jo? Ty vole, to byl skok. Ty no, nahoru. Tady komputer. Ty ho rozbít. No, rozbít, z toho bude. Pau. To je to, co mi vlastně chybí na sestavení toho granátu, nebo té bomby. Tak jste vymakovali, vole, se šéfem, že jo? To teď skákuje,
To je skaček ve Fortniteu, ty vole. Pak vám pošlu to, pak vám pošlu další hru, za co utratíte prachy. To budeme hrát, to bude taky velice dobrý. A viděl jsem právě, že se taky dá hrát v kooperaci. A nespomenu si teďka ten název. No, já vím, kde je to video. Čau, Itne. Tyhle ty kytky chci. No, radši pryč od těch, ty vole. Neudělal, no, miláčku. Cože? Ne, nevstávej seď. Kde to bylo zádu? Nevstávej, mě se na to. Mě si představ, že André neskutečně natekly nohy, ale úplně. Nejdu vidět kotníky, ty vole, úplně. To konve? Tak. Jdu něco vytvořit, jo? Takže hodinky, tohle sto. Pak potřebujeme láhev alkoholu, pak potřebujeme lepenku a pak potřebujeme mince. Yes. Mám to, jo? Utíkej! Ty král, jsi to procnul, ty králu. Zase kuláš. Zase jsem to koupil, ty záda, ty vole. Jsem otočil a já jsem otočil za mnou útec. A plec. Ty vole, kdyby mě to podpálilo do té vody. Ježíš, to je jako aško. Ale tak to zkusím ještě jednou, jo? Takže, hodinky. Jarmile, máme ten kvér celý. Ne, nemáme, máme. Nemáme. Kás, staré pistole, 2.8. Aha. Ale máme ty? Máme náboje. Bude 5, no. Jo, aha, máme. Máme 2 a 3 části. Nám chybí jednička. A ty zbývající čísla. Já mám 2 a 8. Ne, 2, 3. 2, 3, no, máme všichni. Ale tady dozadu jsme chtěli jít, Majku. Jo, jdeme. Nás opustil tady Sergio. Nás opustil? Sergio opouštěč. Sergio opouštěč. Myslíš Minimaus? Minimauze, no. Odvážný Minimaus. Pan Rambo, jo, takže klíde. Ty vole, dneska, ne, včera guláši, ne, já jsem dostal, už je to pár let, jak uklízíme v bytě teďka věci, ne, tak zjišťuješ, že máš strašně věcí. Zbytečnej. No, no jasně, za prvý zbytečných a za druhý věci, který si věděl, že máš, ale nevěděl si, kde jsou, znáš to. No a našel jsem kuchařky, ne, od Apetitu. A tak jsem si je tak jako prolistoval, co bych si jako uvařil a tak, ne, tam jsou hrozně dobrý věc. Hobotnice. Jo. A do prdele. To není, kámoš. To není hobotnice. Čum na ní? Jak na tebe roztahuje nohy? Proč jde po mně ta svině? Hele, je to, myslíš, že to je ženská, nebo ne? Okay. Je to ženská. Je. Ale Milane, ty jsi dobrý na ženský, dělej, něco jí řekni. Já se s ní snažím teď rozmlouvat, že jo? Dobře, hele, na váš oční kontakt. Jo, to je dobrý nápad, já si taky udělám jeden molotov. Jsi mi to, vole, řachne v ruce, vole, hoši. A ona se tam asi lakla, vole. Viděli jste ty břišáky, jaký má? Jeho ostra. Tak zrovna na břišáky jsem nekoukal. Jdi šáhnout na kviťák, běž? Jo, běž. Já hořím, jo? Já taky právě, už asi vole půl hodiny, vole. Tak házejte. No jak hala. Ona ula. No nekecej. Já ji nalákám, počkej. Já ji nalákám. Jako bych to nehodil. Já už nemám co, jako můžeš... Hosky. Jde mi dodělat? Ne, nepaštej.
Hážu. Jo. Ty hážu, hážu to po mě, ty vole! Ty vole. No tak už musíme jít do kostí, já už nemám. Ježiši. To jsem tý vodě, na tý vodě já se to. Je po ní. Peníze ne. No. Hebej, úplně easy. A tady nahoře nějaký podezřelý strom, pojď ho mrknout. Je tamhle, jo, jdu na to. Čau Tome, ahoj. Ale já tam nevyskočím. Jo, tohle vypadá jako hodně podezřelé, ty vole. Slyšíš to? Takový to divný dupání? To má se tě nakouřil, Majku, to dobře. Chápu, že jsi trošku jako navnazen teďka, tak na tebe dostávala nohy, ale... Ale ještě nějaký ten strom jsme vybírali přece vpravo nahoře, ne? Od pláže. To si ne... Tohle to... Já si myslím, že tenhle ten strom jediný byl na pláži. Hlavně zatím máme jenom jeden vstup do jeskyně, jsme viděli. Mám tady nějaký kmen, ty vole, obří. Já si úplně pamatuju, ty vole, jsem nesmrtelný, to se vás rozmazu na prsa. A já, počkej, opu. A ta katana by se hodila, ty vole, no, to ne, že ne? Já to bych chtěl, no. A tam jsou ty kontejnery, u těch kontejnerů jsme nebyli, ne? Ne, tam bude, tam nazbíráme hodně toho. Já jdu pomalu k těm kontejnerům teda. A zkusí příště zapálit lakem na vlasy a zapalovačem. OK, vidíš, na to úplně jsem zapomněl, Petře. Za zdalec party agenci. Party agenci. To jako zajišťuješ party? Že to máš takhle jako party agenci? Není tady něco? Je tady lano. Já ho nemůžu vzít, jo, když tak, Milane, tady bylo lano. Já jsem taky myslím. Vyjedeš. Co jsi říkal? A v tom, v té lodičce bylo lano, jo? Já bych chtěl tu černou sekuru topovou. Je tam něco, Milane? Jo, tady jsou částky do... Jo, hele, do kompu, no. Na vybušněny, no. Super. Už nevezmu. To znamená, když nevezmu, tak bych mohl. Nebudu už. Můžeš malé navyrábět ty? Jo, rozumím. Vím, co tím chci říct. Sahara. Já nemám chlast. Party, narozeniny, večírky, limuzíny a td. Ty jo, pěkně. Guláši, objednáme si limuzínu, až pojedeme někam na tah. A tedy? Až půjde Milanovi na svatbu. Bavíte se o mě? No jo, ne. Příští typ. Jo, vlastně já nemůžu. A tady nějaký dopis máte, jo? Jo, vzal jsem. To asi soupis toho, co jste vezlo. To je taky nějaký super děk na strop. Bych potřeboval nějaký chlast, chlapci. Mám plechovku koli. Vy na prd. Mám 10 plechové koli. To je já jsem malo velký obchod. Nákup prodej, to je něco pro mě. Chceš nahoru? Cože? Tak chceš školu nebo nechceš? Ne, nechceš školu, nemám. Tak proč mi říkáš, že máš jízdeň, ty vole? Ne, říkám, potřebuju chlast. No. Ale jako na boby. Jo, dobrý, tak... On bývá právě někdy vysypaný na pláži. Mhm.
Já jako, počkej, flašku bych měl. Mám... Franci si to nejde asi, jo? Flaši mám dvě, tak když půjdeš ke mně a řekneš mi, jak se vyhazují. Ne, v pohodě, to já si to najdu někde. Cisco, udělej si z toho molotovy. No. Teda jsem měl tři a netrefil jsem se ani jedním. To je dobré, ale ty máš, zajímavá... Máš tamto kolečko na té zemi, všim si zor. No, když to házíš, máš takový kolečko na zemi. No. Musíš prostě, to musíš hýbat tak dlouho, dokud tam ta kolečko netrefíš tu věc, kam chceš hodit. Jo, takhle. Trefíš úplně přesně. Ještě mám napůl, no, můžu se nažrat všechno, no. Jo, želenice by byla dobrá. Ale tady něco leží. Marska, pojďte si někdo vzít, tady jsou dvě tyčinky. Kde? Je na zemi. Uláš, já tady nemám. Tady jsou dvě tyčky Marsky na zemi. Nemám prostě. Další víte, že no, co jsme u nich doma. Jo. No. Tady další dvě. Jo, tady je tyčinek. Hele, tady můžeme to, tady se můžeme safenout a za chvilku i přespat. Já bych to tady normálně kempnul. Tady jim rozbijem. Já bych počkal ve vodě, tady už jsme byli. Jo. Tam dozadu jsou ty jejich budovy. Tady je další lano, ty vole. Tady je takovýho lana. Přemýšlím, co udělat z lana. Vak na kameň. Teplý oděv. A chci boty z králící kůže. Kolik mám králíků? Mám hodit i pro vás maso na oheň? Já bych si dal, děkuju. Asi jo, mohl bys, no. To je v obliči. Prý udělal oheň, jen za tebou Milan, když ne? Já vím, já dělám, my jsme viděli ještě z Praha. No z Praha, promiň. Takže dá takový ty jednoduchý, že jo? Tohle jsou jednoduchý, ne? Že jsou tam takový ty stromový, jak to jenom visí. Ale vak na oštěpy? Vak na oštěpy nepotřebuju. Nebo že by ty vole, když bude, jako bude hodně do tujího? Tak tam potřebuju co? Mám jelena? Jelena mám. Jídlo. Jo, hned to bude, vydrž. Pálí se ti to, a běží frajeři, jde si dej se najíst. Milan už za sebou táhne. Pojď Milane, pojď. No, pak se na to podívám. A kde jste? Vy jste ve vodě? Já jsem chtěl lehnout na chvilku. Ale tím voštěpem ty vole jim dávám dvě rány a končí jako. No právě. Jo? Že jsi skolil obě dvě rány. Tak jestli už máš nějaký lepší oštěp. A no, ten z těch kostí jenom, že jo? Téři tady jsi za váma. Au. Zvedám Milana. Jo. Děkuji. Tom, sakra. Malinko. Dusí umejte ruce. Bude večer, že dusí umejte ruce. To je pravda, no. Já myslím, že tam jí bude těch vrtvů daleko víc, těch, které máme. Takže ty máš vylepšený ošep? Jo, jenom s tím. Dal jsem si tam kosta provázek, svázal jsem si tam, má to svý legovado. Tak počkej, tak já se vezmu. Kolik ty potřeš kostí? Mám nějaký kostí? Takže počkej, dám tohle. Takže než musím udělat oštěp, že jo, říkám to dobře. Oštěp, no. Oštěp. To není... Kost a... Tři kosti. Nemám, dobře. Dobrý, mám. A ještě ho můžeš vylepšit. Ale můžeš ho otrávit. Bacha. Kde? Ukáž, tak já to jdu vyzkoušet. A pět ran jsem ho dal. Ty vole, fakt že jo?
Ty vole, tak Oštěp je hodně dobrý, kamaráde. Oštěp jako jiný level. Počkej, ale já si chci ještě podívat. Já ten Oštěp můžu mít jakože otrávený, ale nemám na to, jaký bobule potřebuju. No to asi těžko, že tam budu dávat bodůvky. Tam mají by asi takový ty... A ty asi nemám. Všimli jste si nám do toho bohně, letěl pták. Jo. Máš pírka? Jo. Když tam dám tohle a dám tam tohle a tohle, můžu to? Ne, nemůžu. To je škoda. To je škoda. Přijďte na moji novou zbraň. Skvělý. Ty vole. Jde lovit. Vaši, kolik jsi vzal kostí, prosím tě? Asi 12. Dobrý. Přilákám další. Já se jdu nažrat, jo? Jo. Dávám tam dvě ještěrky. Mělo by tam být maso. No tam je, ale nějaký, jakože nejde tam. Ale běží, běží. Tak než se napopám. Čtyři. Tři jsou tady, čtyři jsou. Nazdar Kingu, ahoj. Běží, běží na to, Majku. Cože? Před tebou. Běžej. Víš? Já se musím najíst, ty vole. Konečně. Dobrý, už jdu. Pacha, znova, znova, znova. Potřebujete píchnout? Marichia. O. Tam jsi měl Já jsem si zahodil... Ne. A to je? No, rozmrdal mi zbroj, potřebuji si to. Já jsem taky rozmrdaný na sračky úplně. Do prdele. Do prčíc. Jo, tak já už mám jenom 11 kostí, nic ne. Máš ten ještě dobrý, protože je vemeš klidně po dvou. Ale tady nikomu leží sekira, oši. Ne, ne, ta tady byla, ta tady byla. To už se rozpadly. No tak potřebuji nějaký kosti. Potřebuji 6 kostí. Kaž, kolik jich je? Tam vlastně nějaký kosti. Mám jich jenom 5, máte tady někde kost? Ale běží další. Jo. Ty vole, cože? Jau! Zbírejte ty kosti, hoši. Já to... Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Musíš utečit oči králíce, aby se rozložili, ty vole. Ale kde jste ta, ty vole? Jelene. Ano? No už ti jdu help me. Děkuji. Jsi to nevšimli, že ležíš. Jo, já taky, ty jo. Tady jdu vidět, jak ta pucuje ty boty, říkám, ty vole. No jasně. Hlavně, on je fakt jaký, on jak vidí pláž, ty vole, jak si lehá, ty vole. Ježí další. Dej si léky, nebo něco. Prosíme, co? Okay. Já nemám provázky. Cože? Já nemám provázky. Aha. Ale na lodi už jsme byli, se podívat. Jo, na lodi už jsme byli. Tak máme, no. No, hele, tak já bych zkusil
si udělat co největší tu a pak vlítnout znova do té jeskyně. Co ty na to? To těma bodákama, když jsme vedle tři, tak na nás prostě neprojdou. Neměli by, no. Co máš do zkusní? Ještě bych ne, nechceš, to ještě pro Milana musíme udělat. Já si musím jít pro pití, já mám hroznou žízeň, takže já se schovám na chvilku do vody. Ale jak já poznám, co mám všechno na sobě? Víte to? Teď nemáš nic na sobě. No, jsi akorát od krve komplet. Tak já si musím udělat pití lidi, jo, takže ne. Malý moment. Ale vypnu vám kameru, protože jsem tady obnažen. Co tak udělá pití, jo, když tak Milane? Já si potřebuji dát něco chtít. Jsem tady. Měl vypadá jak turista. Tak. Super čupr. Jo, příliš, tak to přežít. Jak zjistíte, kolik máte čeho dát na to, abyste třeba vytvořili první? Potřebuješ 6 těch, 6 kostí a 3 provázky. Potřebovali bychom, aby přišli ještě idioti teda. Halo, kluci. Aha, tady si to můžeme safenout. Nechcete si to tady safenout? Co? Tak jo. A tady je safečka. Akorát to slyším, že sejfuju. Oooo. Oh. Běží, jak zeberu. Vidím. Pojď za mnou. Jdem. Pojď za mnou. Já nevidím. Jsi zastupný. Jdeš ho? Pustíme. Jo, těšinu, mě doma. Ne, jo, zhubnul ho někdo, já myslím, že nám zmizel. Ne, Majku, ty vole, tam nedoběhnu, plápolá nám tam vojny. Majku, nepřemýšlel byste postavit u pobřeží nějakou větší chráněnou haciendu? Přemýšlel. Ale prezident to zamítl. Viděli jsme na všechno tak pomalý. Hele, běží po hřebenu. Je na pláži zleva. Jo, vidím po něm. A on běží do ajzlu. Bytečně stamina. Druhý, běží už. Třetí, čtvrtý. Jo, ale hele, ty jsou krásný. Ten voštěp je výborný, kamarád. Výborný, viď? Jako myslím, že hodně dobrý. Dobře jsi to hodil? Držu bok. To prostě musíte o komentovat.
hlavně nemydlíme do sebe. Můžeme být vedle sebe a pak se k nám nedostanou. Jo, souhlasím. Jdem dál nebo jak? Cože? Někam do toho. Jo, ale můžeme jít dál, no. Duha! Ahoj, Mapo, ahoj. No, protože on tam na začátku nebyl, víš? Já když jsem to zakládal, tak Milan tady ještě nebyl. Já ho tam potom dopíšu, Milana. Víte, co jsem udělal? Jeho autorský práva. Ale jdeme, nebo tady budeme čumět? Jo, jdeme, jdeme. Do akej budeš streamovat? Nevím, ještě potřebujeme, ještě se vytuníme, pak zkusíme jeskyni a pak to asi utnem, protože já ráno vstávám, takže... Já jsem se ho otrávil, ale možná i sebe, protože jsem se žila s Miozel. Cože? Jsem se ho otrávil s Miozelem. Ok, ok, tak já budu Havra spát. Tamhle běží na Havra, vidím, vidím. Na hřebenu. Stan? Takovýhle stany jsme stavěli, když mě bylo, nevím. Za náma ty vole, lesmečka, hoši. Ty vole, za náma je co za náma? Já vždycky lese, za náma. Tady, tady jak dobrý, čumy, les, čumy, dobře, čumy, les, čumy, les, les. Čtvrtej, pátý, šestý. Šestý tam zabělo, hoši. Ty vole, to je hafokosí. To je hromada, vole. Kde jsou? Jo, tady je ta díra jako svině. Tak jsem zaběhli všichni. Gulaši. Vidím, vidím. Ono už nemám ono... na tuhle díru dobré vzpomínky. Já vím. Ty vole, to někde musím prostě najít a dokopat se k tomu, to se stříhat, ty vole. Že já se k tomu nedokopu. Tak teď pojď to. Ty vole. Tak skáču, já jdu první. Uá, dobrý šéfe, můžeš. Uá, tak ne, guláš. Nebo ty jsi skákal druhý? Ne, poslední jsi skákal. Ne, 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 první, první. A hned jsem se rozpleskal, abyste to všichni trefili, vole. Já se, ne, ty jsi šel po mně, určitě po mně, protože já jsem řekl, že já to seru a že jdu skočit. Gulášovi to, teda Milanovi to hoří? Ne. Ale hořilo mi to dlouho. Jo, klace. Hele. No, já si něco jenom sebral. Myslím, že to je na, na bombu. Jo, to je jakože maskovačka. No, já jsem masku, jsem hnědej špinavý, teď neuvidím, já jsem si bral dvě, jsem idiot, co mám to dělat na já mám taky dvě. Já tak si to bral na takovou špince. No, říká, jsem si vzal, a tady je další. No, tady je taky, tohle neumí, pojď, pojď si ušpinit. Ne, pojď si ušpinit. Tady. Tady dole. Vidíš ho? Dej si blátíčko. On to asi nevidí, on to bude mít na jiný místě, protože já to mám jinde. Já to tam u tebe taky nevidím. Já to tam u tebe nevidím. Já to ale tady je to všude, ale tady je to všude, ale koukám. Takový bahínko to jo, je. Jo, takový bahínko, no. Jo, už to vidím. Jo, tak si to na sebe na to. Nějaký krokouše vyprovokovat nebo něco. No, určitě, určitě. Jeden molotov na ně stačí. Jako krokodajl, to se mi líbí. Krokodajla chci. Otopíme se tady, Majku, zkusíme to? No, teď jsme si dali to bahínko. Pravda, tak tady je hromada, že jo, tak se vykoupu a... Tak chceš to dno probádat teda? Jak se to dělalo, ty vole? Co? Jo, myslíš jak ten? Ten se nám bude ale ještě hodit, hele. My nemáme dýchací přístroj, máme jenom ty bomby. Jenom bomby, no. Ty pampolíny, Mike. Ty vole, Guláši, můžeš si najít svýho ptáka, ty vole? Ne, nechápu, ne. Že vždycky, když povím ptákovi, ty vole. Ne, ty jsi honil oranžovýho, Mike se zdrával Guláš, honí modrýho. Ne, on šel pak i po mým oranžovým. Ne, tam je to. On je fakt modrý. Prostě jsem viděl, jak mi lovil mýho ptáka. A ty se po tým ptákovi ani nedotkl, ty vole. Ty vole, jo, šel si po něm, jak se napět se po fuzu. Jako tak si říkám, jestli je ještě nějaký místo, který jsme vůbec, ale vůbec neprobádali. To se tady snažím líst, vole. A hlavně, tak jako čumím do těch skal, jestli třeba náhodou někde není další vchod do jeskyně, protože... Rád bych nějakou díru.
Dobře, dám si kolu, ještě jich mám 10. Je to až želová. A mám tady někde tu sušený maso, nebo jsem ho už vyhodil? Aha, já ho vyhodil. Fakt bych si tady jako dal nějaký to. Co děláš, miláčku? Co bestie ty želvy, no. Ale Milan tam zabíjí zvíře, Milan tam zabíjí zvíře. Oh, už to na ní volám. To není zvíře. To je želva, ty vole. Není. To ti zdá z hladu. Milan, jdeš s náma nebo nejdeš? Jo. Nejde nechal tu želvu. Na želvu, pojď. Jo, mastím. A to je taky nějaký ten divný strom, hele. Jdu se na to podívat. Je tady hromadu báglů. Ty vole. Jo, to je ta voda nahoře, jasně, já vím, kde to je. Tady jsme taky někde měli to, že jo? Jo, jo. Sídlo. Jo, tady jsme měli sídlo, že jo? Ale slyšel jsem medvěda. Prosím? Nevím, co jsem slyšel. Tady medvě? Medvě tady snad není, ne? Já nevím, já slyším všechno. Já si myslím. Ale počkej, medvědí kůže tam někde snad byla, možná jo, ale nebo si to pletu zničil. Tady nahoře už je ta, ten plácek, myslím, kde jsou... Jo, jo, tamhle jsou ty stany. A tam jsme byli, jo. Tak už chodíme dokola. Jo. Teď už 100% chodíme jenom dokola. Je ten jejich ten přístřížek. Tady budu rozmlátit, mám nějaký provázky. To je nějaký vchod do jeskyně. Zatím jsme našli jenom jeden. Ne, prostě jen nejku, jo. Prosím? Jde sem ke mně, tady se nažerete modrý bobulí, nebudete mi žízej. No, vidí konečně. Jsou to i sodovky nějaký, Michael, jak se to pojď vzít? Já jsem full sodovka. 10 maximálně jich můžu mít. Ty vole, kde jsme? Protože nebylo tady, že jsme někde vyšli přece z té jeskyně? Protože tady jsme přece to a tady jsme se byli do prsou, tady jsme se byli do prsou, že jsme přece vylezli. Že jo? Tady to někde musí být, tady někde musí být díra. Co? Tady je něco. Roborec. Lopatkou. Když tady, ale tady nemůžu si nezbírat i ty... Co jsi našel? Našel díru s lanem dolů, mi to ukazuje. Jo, jdem, Guláši, pojď. A nazbírej si tady ty zmiozely. Jo, počkej, zmiozely. To nechci žrát. Je... Jsi do ruky ten. Ten pitlík? Jo. Ten váček? Váček a pak to sbírá do váčku. Jo, tak to. Kurva, ten mi tady nechal toho zmiazela, ty vole. No jako já stejně. Já ti to neoberu, každý z toho bereme sám. A dobrý, ale skupinka pěti borců. Vidím. Super. Ráda. Yes. Za ním nebo... Potřebuji se nažrat, ne, teď potřebuji se nažrat, ne, vůbec nemám žrádlo. Šesti borců. Tak.
Počkej, a teď šel nám tohle. A když jsem nabral akorát ostružený, ty vole. Já nevím, co to bylo zač. Ostružený mi to ukazuje. Dobře. Tak, potřebuji ohniště rychlý a nějaký žrádlo potřebuji. Máte nějaký žrádlo? No, na placi mě vole zostružit, nám lidi málo, tak nevím, jestli na to bude se. Mám čerstvý maso dvě, kdyby se chtěl. Tak tady já jsem udělal oheň. A pamatuj si, kdo máš tu díru teda. Teď jsem u ní pořád. Máš už? Jo, počkej, tyčinky, už to chápu, tyčinky. Ty ne, tyčinky si nech na to. Když máme maso, tak počkám na maso. Já si taky myslím, že jedný z těch, Luboši, že někde v té dědině, to je, tak výbor. Je tady frér. Jdem po něm? Jdem u tebe, kde. Dímo. Rozbrde. Tak hoř. Je to ještě nějaký nebo ne? Milane, máš nějaké, když tak si udělali i z těch těch, dej si tu jezevčí, nebo ještěrčí kůži a lístky. A ono ti toto. Lístku musíš mít hafo. Ale ještě potřebuješ kusy, pozbíral jsem 15 mrtvol tam. Ještě bych potřeboval něco asi zobnout. Sbírej, já nezbírám. Mám dobrý. Tak tady zase hajám. A ty jsi mrtvej? No, já jsem si tady přitvářel v inventáři nějaký placky vylepšený a oni mě jeden mě nadrtěl, aby hápě možná. Proč se nedoplníš ty hápka, ty co vydržíš? Guláši, pojď, je tady. Pomůže nějaké, pomůže, vidím. Au! Sorry. A ten druhý je kde? Jak mý natáh? Nevím, zvedám ho. Že ten Milan je takový pobožný, furt na čtyřech a modlí se. Chceš ho zapálit? Tak jo, můžem. Tak počkej, já udělám rychlej oheň. Tenhle jeden ti udolal, jo? No, tak, jsi říkal, že byl v inventáři. Milan, nebylo by dobrý, ale kdybys jako ty hápky jako vytunil co nejvíc, protože... Jak si já mám vytunit? Máš nějaký léky? Ne. Vedle báglu. Ty tubičky s lékama vidím. Nemám. Chtěl bys jí tam mít pět. No a máš nějaký ty aloe vera? Já mu, já mu dám jedny léky. Na, vem si. Pojď, Milane. A rovnou to zobní teda, jo. Super. No. Počkám, až se Milan to, můžeme jít do toho, můžeme jít dovnitř. Můžeme jít na tu lambádu. Máme ty, že jo? Všichni máme ty světlice. Jo. Paráda. Já počkáme na guláš a jdem. Já tady lovím Karla. To počkám na tebe, na Karla ještě. Já jsem tady nechal Karle ještě čí kůži, vole.
to někdo? O, jak chceš. Tak já si jednu kůži nasadím. Podpadám. Jako, musím říct, že si trošku věřím teďka. Geronimo. Počkej, udělám si ještě tu. Už jsem se na laně. Dobrý, už jdu, už jdu. Tak to on vždycky řekne, a hoši, už jsem na laně. Tak jdem. Pomalu, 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 jo, tak běž. Lagi, lagi, lagi. Jo, Milan to tam poslal. Cože? Milan to tam poslal. Jo? No, ani se nedostalo. To je dobře, tak jo. O, tak už skákej, tak musím. Haló? Počkej, kde to máme? Kolik jich máme těch světlic? Co to bylo zajímavý. Tak bych musel asi vylít nahoru, že? Asi bude muset, no. Počkej, vidíte to tady pořádně. Pozbírali jste všechny ty látky, všechno, co jste našli? Jo, jo, jo. Lezu, jo. OK, jsem za tebou. Mrtvola. Vidím. Tyho, co to je, ty nepřijím. Lezli nahoru, kluci. Doufám, že zapalujíš světlice, když tam zaházíš. Už jdou. Jeden. To je ten. Jo. Je ten rukatej. Lezete dolů nebo nahoru? Nahoru. Nahoru, nahoru, nahoru. No jasně, ale teďko jestli před ním necháte zpátky. Jo, takhle. Dobrý, tak máš nějaký molotovy nebo ne? Jenom jeden mám, já nemám víc. Počkej, počkej, já nemám, mám pálenku, počkej, jak je to? Dobrý, už to mám vybrat. A zapaluju to, jo? Počkej, vydrž. Musím trefit toho modrý. Počkej, já bych spíš trefil tady toho většího hajzla. Teď dostal pumpál. Jo, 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 dostal nádhernou, nádhernou. Pohříkej, včípně. Pěkně, hele, měla mu dá ještě. Ještě. Jo, dobře, já už nemám pálenku, jo, já jsem... Výborný. Znovu hoří. Výborný karneval. Tak já už nemám co mu tam hodit. Počkej. Pálenku vypil. Počkej, počkej. Ty jsi to pálenku vypil? Ne. No nakuráš, je mi to jasný. A teď to můžeme obejít, jo, když tak. Jak byla skočil dolů. Kde je? Nevidím. Já myslím, že jsem ho zabil tím dynamitem. Ne, je tady před náma. Ho tam jednu světlici. Já si myslím, že ho ubodáme. Hele, hážu světlici, jo? Jo, jo, hoď. Vidím ho tam, no. Jo, je tam. Ty vole, dva, tři jsou. Ukáž. Jsem na něj. Ne, nahoře buď jenom. Dýcháte do něj? Jasně. Yes, výborně. Skvělý. Běží tady frér, jo? Pojď, jebačko. Kápa, máte mrtvý čas, je to. Za váma už. Jeden. Jo, tady ještě jeden. Jo, ten byl hned. Bohýnek spálit kosti. Dobře, dělám bohýnek. To byl drámo celkem, drámo.
Hodím tam i nějaký jídlo, já jsem hladovej. Jste tam všichni maso? Kolik máš masa? Robadu. No, tak jedno mi tam asi bude stačit, no. Milane, taky? Já jsem plnej. Díky. Máme všechno? Tvoj chtěl by to pálenku, ty vole. Šlo vám z něho vyříznout ten sráč? Jo, něco šlo, no. Z koho? Z tý mrtvoly si můžeš vyříznout děsivou zbroj. Fuj, co to z něj vylítlo, ty vole. To si můžeš dát na sebe. Ukaž, jak vypadám. Fuj! Kauka, pojď pohni. Pojď pohni. Ty to máš jaký? Ne, nemám, kde to máš? Na ruce. Co s tebe? Fuj! Ne, fuj, fuj! Nažer se. Pojď, ty vole. Tady byly nějaký látky ještě, někde jsem viděl. Je na země. Dobře jsme ho dali. Ale chtělo by to nějaký alkohol ještě teda. Nejde. Pleno, viděl tu jakoby doleva přes takový dřevěný hajzl. Tady zatím byly toho jo, bagly, kufry, jestli chcete. Tady dole. Jo, vidím. Ale jak to řekl, když je rozbil. Ale tak... Dobrý potkan, ty vole. Ne, ty, ale tak abych vám ušetřil 300 minut, že jo? Já ti šetřím 100 minut, vole. Vracíme, ne, tudy? Nebo ne? Já nevím, já vůbec ne. Ne, nevracíme. Ale tudy, hoši, tudy. Jo. Co to je tady na tom? Ale přišli jsme na zuby, vole. Tudy. Ne, zuby ne. To tady přes zuby jsme to pronecčili. Možná vyjdem u nás, ty vole, ne? Vidím hovno teda. Když jdeš první, tak vždycky vidíš hovno. Ty vidím docela dost. Voda. A tak tady jsme určitě nepřišli. Hele, tady jsou ty. Ale nic z nich není, ale. Tady jsou prachy, jo, to jsou sodovky. Sodovky, no. Tak já se rovnou nachlastám. Jo. Nachlastej to. Oši platím, berte co hrdo. Jo, jasně, na mě. Hele, je tady rozcestí, jo, můžeme buď to doprava nebo doleva, tak si to pamatujte, jo. Dobře. Jako chtěl jsem jako nápad, že bychom se mohli rozdělit, jakože... My s Gulášem doprava, Milan doleva. Tak to asi na začátku. Ne, počkej. Já bys jí první, ty to streamuješ lidem, ne my? Já řík, pohodě. A mě se že nemám ten chlást, že by se mě mohlo to vycítit, se tady hned. Hele, tam je nějaký svítilko. Oheň. Znamená průser, pomalu majku, pomalu, koukej. No, ty vole, čumím, vole. Bedny, sodovky. Nic. Tam je nějaký... Dobry, jak jen to řekni. Vidíme taky. Ale to fakt jako není, že bych si to chtěl nechat. Hele, mám tu, mám... Rovnou vytvářím molotov jeden, jo? Dva vytvářím. Nemůžu rozbít, ne? Možný? No, protože jsem si je od to, že?
Léky, hele, vem si tam ty léky, Milane. Léky jsou podstatní, jo. Tady byly léky, někde. Trovky. Léky jsem nenašel. A to je jedno. Ne, do prdele, já tam nemám ten. Máte ještě někdo alkohol? Nemám právě, nemám nic. Prdele. Čuskuci, jste skvělí, rád se na vás dívám, jak trolíte, super, díky, jo. Až se možná dostanete z jeskyně, tak Králíky nebo Karla dostanete jednoduše prakem. Prosím, vyzkoušej to Majku nebo Guláši, díky. OK, díky, zkusím. Ale tady jaký rozcestu, Majku, dolů nebo sem? Něco mám, hoří mi se krka. Já už jsem zavolal do látky. Ten tudy tady si to musí rozmlátit, to mě má. A je tam řev. Je o tom, že jste se rozdělili. Majku, pojď zpátky, tady je řev. Počkej, já tady koukám jenom. Koukej, pojď zpátky. Je Guláš, no. Kde je řev? Kde je řev, tam znamená nějaká věc. OK. Ještě to? Tak jdi. Ty jsi streamer, běž. To je jedno, ale ty vole. Ne, běž. Připrav si, je tady hned za rohem, takže molotov. Už jde. Co to je? Tak to ne. Milane, běž, ty jsi nebyl blízko. Já tam běž. Ty vole, Milane, já nechci běž. Jezky. To za hlas pánky, to se... Hoď po něm. Tak si máš šavly, ty vole. Ty nemáš? Říká, že nemám chlast. Tak počkej, já hodím ještě jeden. Pozor, Guláš. Já jsem to omylem hodil, vole, já jsem to nezapálil. Zapaluju, jo? Tak pozor, kluci, zapaluju. Nebude tam. Děláme, nevidím tě, tam Majku nevidím. To si by já. To si děláš prdel, kde je ta voda? Daleko. To si děláš prdel, Majku. Já říkám, házím. Ty, já tě zabím. Dobrý, už nehořiš, dobrý. Dík, ty vole, tak můžeš mi zbroj, jo? Celou? Ne. Pus, vole. Je mrtvej frér? Jo. Cože? Kdo po něm mrsknul, ten vošev? Co to bylo, ty vole? Ty vole, další frér! Jsou mega nasraný, kamaráde. Je ten druhý. Nevím. Milan ho tam drtí. Máš ho, Milane? Ty vole. Oheň a potřebuju zbroj si z nich udělat. Jo. Milane, stačí, on už nepromluví. Mám dělat oheň? No ale mě docházejí klacíci, jo? Takže... Vepřový půlky tady. Projdem to tady zase, jo. Já si musím zase vytunit tu sekerku. Já slyším furt kroky, jo. Všichni věci jsou vaše. Ty vole, tady je pro vás dolů, jo. Ještě. Guláši, jo? Tady je pro vás dolů. Že více největší prdel. Co? Že potom nemůžeme odejít, dokud se to nesejmeme. Že my pak musíme najít cestu zpátky. Jo. Jak jsme v prdeli, máš pravdu. Třeba tady by nějaká stanovačka. No, my musíme tam a tady to nejde. Nikde.
Tam nemůžu. Ready? Tak ještě něco tady bylo doleva, ne? Nebo dolů? Tady. Na ten provázek. Co hluboký bych řekl, ty vole. Ty vem chtěli, kdybychom šli fárat. Jdem. Počkej. To je ven, papče, to je ven. Že to je ven? Ne, není. Není. Ne, nedeš? Budeš tě na žebříku, vydrž. Hele, tady je voda, Majku. Tu se dá plavat dolů, do zádu, někam. No já to tady obcházím, jo? Mantíček, já s tím musím dát něco kýlo. Jo. Nějaký sušenky, počkej teďka. Máme někde sušenky, že jo? Mám někde sušenky, nebo já mám sušenky tady? Dobrý, okej. Okay. Tvoje guáši, co jsi našel? jak zdrnul? Haló? My jsme pošli. Horem, po těch dřevech. Je tady, běží. Pojď trošku dozadu, protože my v té ulici... Hlavně toho tady, toho poboranýho. Dobrý, ten je dead. Že jo? No pojď. A ty vole, jak mi dává? Tohle poslední co udělal. Cítni ty hade. Tak. Ty vole. A kam ho neseš? Dobře jsi to tam udělal. Prostě nesmí je podceňovat, musíme je furt sbírat. Tak někdo má své, já tam budu, mám dvě ten ještě. Potřeba zvládnout. Zderec, ahoj. Zdravíčko. Co? Máte něco už? Ještě, ale už si budu rozprat. Co to najít taky, jo, takže vidí. Tam ještě jedno, ne, Tomasku? Není. Jsi skromnej, prostě. Ale já jsem tam dám Karla. Počkej, teď jsem tam dal, to je... Jo, teď jsem tam dal. Ečko. A Majku, ty nemáš hlad? Ne. Já si dám ještě jednou a sám ještě půl zdraví. Tyba, tady je to velký. Že? Tady je hafok. Ty vole, tady jsou ty mrňata, kámo. Ty vole, ten je nasranej. Taky. Granát, máte nikdo to? Nemám. Tam to zmátu, že ty díky, tak si ke mně vraťte, tady jsou dva, prosím. Ještě jednou. Co jsi říkal? Tady jsou dva, já jsem tam hodil světlice, oni hned tam mě vyběhli, vidíš je? Jo, vidím. Jeden leze přes skálu, ten půjde guláši možná k tobě. A ten je zdrhá. V ruce nějaký časák, ty vole. Tak si ho pohoň a pojď. Je na skále. A tak je Skvělý. Máme někde ten oheň ještě nebo ne? Jednou. Byl někde ten... Chceme se vrátit, no. Počkej, já myslím, že když hodím takhle na tu svíčku, schválně. To asi ne, co? Asi málo. Mám udělat oheň tady? Já už nemám dřívka pomalu.
Kolik máte dřívek? Vydrž, udělal jsem. Ještě musíme pozbírat všechny ty mrtvoly tady. Wow, to je pár zajímavě. Ale ten měl zemi. A když je číslu, tohle to by měla být pětka. Jestli se nepletu. Tak potom jsou dřívka, víš, si je pozbíme. Na tohle musíme odpálit. Máme něco. Kde jsou dřívka? Tady u mě, tady leží různě. Tady je hromada. Jo, super. Sadovky, hoši, nechlastejte se. Kámo, jo. Super. Mám to zkusit odpálit? A co chceš odpálit? Tady chci odpálit. Jo, tak můžeš. Už ty prdele. Jaká cesta, hoši? Au. Ty vole, tak proč tam přede mě lezeš? A proč tam boucháš? Protože já myslím, že odhážu ty kameny. Ale tady je lano dolů. Jdem? No tak asi jo, no. Au. Aha, to skačilo takhle. Tady jsou dvě lana. Ale jak jste se snížili? Šipku dolů a shift. Ukazuje nám nějakou mapu. Tady ta Bible. Já to odhodím a ty to tady vyžereš, ty vole. Nemusíš sem lézt. Prošel jsem, jo, tady. Počkej, ty jsi tam prošel? Jo. No, tak zase lezu dolů, tak pojď teda, Milane, no. Ale já se nemůžu... Ať do prdele! Ono to... Jdu, nevím, kudy jsi prošel. Majku, proč to nezapálíš nejdřív, ty vole, ty jsi... Vlastně, ty jsi zase... Ten... Počkáš na toho Milana. Majku, toho půjdeš spod dopředu, jak idiot. Já tady jenom, já dělám jenom průzkum, jo? I k tomu Ečko, šipku dolů a vole, shift. Sedeš dolů. Mačkám šipku dolů a shift a nejde to. Nesjel po vás ten strop dolů? Je to nejde podlézt? Ne, skryt se, jestli tam chceš pod tím kamenama. A do prdele, guláši. Ale já se nedokážu prostě skrčit. Jdeš já tam doprve. Jdu za, jo. Já zůstanu tak. Vidíš mě. To ty seš ty vole. Ty vola. Ty vole, já tady chodím furt dokola. Co se stalo? Kde až je ten Milan? Napřed. Nahoře, on to neprolez, že jo? Normálně se skrč se shiftem. Cetrlo se skrč a pojď. A, tak, dobrý. No, pojď. Seš tu. Tak. Pojď. Máte nějaký granáty? Mám nic. Tam dole jsou hafo dětí, ty vole. Počkej, jak já můžu dělat ten molotov?
Krmle děti. Pojď za náma, tady máčky Ečko a nech ho prolíst, jo? Nic jiného nedělej. Tady pod náma jsou dva úplně... Ještě to můžu, ale... Tak prosím, jak to vidím. Vidíš mi tam tu sekvenci nebo už nemáš? Já už nemám. Ale hodím tam granát, jo? Já mám. Počkej, já to zapálím, já tam hodím sekvenci. Dobře. Ale tam. Zdrhli, tam jich bylo hafo, a ještě dva frajeři tady někde chodí. Už to nesvítí, že tam všichni. Já nevím, kvůli těm třem tam budu házet molotov, jo. A ne, tady bylo fakt hodně. To oni jsou pod náma. Jo, jo. No hodně, jich pět, vole, no, nic jich není. A dva idioti, jo. Akce, rychlá akce, pobodat ty mrňouse. No. Zběte ty idioty. Hala. Tak jen. Ale počkej. Co to zkusíš? Nechceš po něm mrskat, že ne? Chtěl jsem to po něm hodit, no. A přemýšlím, co bychom tam mohli... Co bychom tam mohli mrsknout, ty vole, nic mi nenakladá. Kdyby víc celý vylec. A nestál po tím jak idiot. Na něj skočíme. Hele, já budu pálit, jo? Ty jsi ještě kapučí. Gulaši, já mám plamenomet, tak můžem. Půjď dolů? Jo. Já jdu pálit děti, jo? Tak jdem, no. Jeden po laně nebo tady s bokem? Jdem se po laně, jak nás to bude stát život. Ne, tady můžeš, tady to myslím v pohodě. Jdem? Jo. Jdi Milane, jdi Milane, go. Ejku, já hozím, proč? No proč myslíš, že hoříš? Až prdě, ty bro, to budu tam nikam nejít. Ejku, vem si do prdele zbraň a vole, to si děláš prdě. Do prdele, sorry! Toto to já stejně nedělám tu zbroj furt dokola, abys mi zapaloval, ty. A tak myslíš, že to dělám schválně, tak já... Když tak máme ten... jediný tady běháš s tou píčovinou, ty vole. No abych je zapálil, vidíš, tak se všechny děti jsem naškodil, kamaráde. No ale mě je vole taky, vole. Tak proč nepočkáš, než je zapálím a pak je budeš kuchtit? Ty vole, zase vole vymýšleč. Je hele, tady pojď tady, jo, tady si vem z toho. No víš, jak to bylo easy. Taky ti to přišlo easy? Hrozně. To všechno, co tu bylo, jo. Tady něco je. Jo, počkej, my potom vlastně budeme muset tím líst, že jo? Asi jo, tím cepem, no. Ale jako nemusíme, můžeme vylíst normálně. Jdeš, Milane? Jo. Ty vole, to je taky docela hluboký. Ty vole, já jsem ale spadnul na každé rodině. Tady je hafo. Tady je voda. Hele, nějaký světlice, ty se hoděj, protože já je vyhazuju jak... A kam plavat? Tyhle, tam je ryby. Máme minko. Hele, tam vylezeme nahoru, jasně. Pokryv tý vodě, ne? Otlačíme. Musíme otlačit ty kupy na břeh. Já se jenom mrknu nahoru, jo? Prostě vždycky musíš jít, mimo jiný. Já se jenom podívám.
Jsi tam cítně, no, jestli tam na tebe někdo vyběhne, já tam nejdu. Já vím. Já vím, že mě v tom necháš. No ne, protože tak hrajeme jako tým, nebo tady přeběháš jako solista, my proto tomu běháme jak pindouři. Ale to není pravda, vole. Nikdo ti nic neveme, stejně ty unikátní věci máme všichni stejně, ty. No těch já vím. Co jdeme, Milane? Jo. Rozbil jsi ty kufry dole, pozbíral jsi ty léky. Otevírám ještě kufry. Ček, tam jsem našel. Máš to zdraví naplněný, to červený? Tak 80%. To je rozbil tamhle. Léky mám. A ty už to předělal tím, ne? Co? Co jsi to pustil dolů? Něco spadlo. No. Já jsem nechýc dolů skopnul to. Kam on tady jeden spí, jo? Jak jsi ho tady dostal, Majku, řekneš Jo, pojď ke mně jako podél té stěny. Vidíš ho? Jo. Kudy podél stěny? Počkej, teď nemůžu. Ne, ty vole, to jsou hajzole. Pojď. Jsme pojde. Asi na špatném laně, vole, protože on je asi na jiný. Já tamhle ještě vidím jedno lano. Dobrý, je mrtvej. Tady bylo jedno jediný, a ty jsi byl dobře, ale ty jsi byl tím mrtvoli, ne? No. Tady je lano. Tady nade mnou, přímo tady pode mnou je lano, takže tady pojď ke mně. Nebo jsem to celý obešel? No a tady vyskočíš nahoru, tady po těch stěnách. Tak když na nás nečekáš, ty vole, tady to máš. Neříkaj, já na tebe čekám, podívej se. Uláši. Ale víš, že Milan je zmatený jak nesmí včela, ty vole. Ne, musíme čekat. Jako a ty vždycky zmizíš, ty vole. A teď po těch krajích vyskákej nahoru. Jo. Super. A tady... To může, to teďka nemá cepín, vole. Jo, má ho, dobrý. Má ho. Ne, nemá, má jenom vole sekirku, vole. Ty nemáš ten cepín? No, nemá. Dal jsi se tam z té zdi, jo? Okay. No, jasně. No, tohle to, co já mám v ruce, máš taky. Yes, ten se cepín. OK. To jsou děti, jo? Humus. Nějak by mi kurolo zabrat. Tady je nahoru, jo, lezem. Vím, že mrznu, no. Je zima. Tady si to dalo sklčit se a projít. Ty vole, zase úplně znal jsem svýho pitomce. A ty si... Stačí, když se občas otočí. Dobře, Ečko, zmášnu Ečko a proleze to samo, jo? Nemusíte nic mačkat. Ale my jsme venku. Tak my jsme to pršové? Ty vole, víš, že jsme? Musíme si jít zpátky. Tak díře, ne? Já jdu. Že jo? Jaký díře? No jasně. Jo, jasně. Ale to je dobře, protože tam někde je ta katana, ne? Počkej, já tady zkusím podél. Je tady nějaký jiný vchod? Yes, je tady vchod, jo? Po pravý straně, tady. Počkej, to, že tady jsou léky a ty a chlasty. Milané léky. Jo. Léky nemám. Nebo mám? Tady to bylo hromada.
Tohle je taky půl. U nás tady mají. Jo, jo, počkej, já si prohlížím obrázek, protože mě to, že se mi líbí, že jo, samozřejmě. Ty chceš po té hraně, jo, nebo tam je do záruce? Jo, ta, no, tam je normálně, tam je vchod. Až úplně dozadu a tam, tamhle to napravo je vchod. Jdi. No, nemáme kde, dobrý. Kontrole Milana. Ty vole, nějaký lagy? Taky jsi měl lagy? Oh. Mimino. Ty jde. Moleče já. Kolik jich tady ještě běhá, nevidím. Nad náma nebo co? Nad náma, no někde. Po čemu k nám? Oh. Tady něco bude, kamaráde. Něco dobrý, do, něco dobrý, něco dobrý. Jo, mimčona. Můžeme savenout, to je všechno, vole. No tak určitě safenem, určitě pro jistotu safenem, já bych safenul, 100% bych safenul. Tyhle jeskyně byl 100% jenom cepí. Tady můžeme nahoru. Jo, tak jdeme, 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 jdeme. Milane? Jo, já jsem tady sebral kanistry. Jo. Já už mám, a to je možná tu motorovku. To je možná, hele, tady něco je ve vodě, jo. To je ten, tady nemáme ten, Majku, tady asi ne, my nemáme ten dýchací přístroj, tady bych řekl. A dá se plavat. No nedá, vole, už mi to potápí. Prostě nedostaneme, nemáme plavací. Aha, a to na zemi tamhle dole, co to tam svítí? To je možná ono. Já zkusím tomu světýlku doplavat. Ne, to je jenom... No tady myslím, že potřebujeme ty dýchací přístroje. Já nic nevidím, kamaráde. Nahoru a ke mně. Pojď za mojí jmenovku, pojď za mojí jmenovku. A počkej, ty jsi někde vyplaval. Aha. Jo, pojď, Guáši, tady, pěkně. Yes! Jo. Jo, ty vole, ani bych chtěl. Musíš si dát hádko ruku, pojď ale nahoru, pojď, dobrý. A lano nahoru, pecka. A já plaval s Guášem, ty vole. Proč máš, vole, na noze nohu, vole? Fuj. Počkej, já mám na noze nohu? No, z toho nechytám. Jo, aha, jo, jasně. To je kamo, vidíš, to je kamo. Jo, hele, jdeme nahoru, to znamená, víš co? To nevím. Michale, chápeš to dobře, přesně tak. Jinak ahoj, Natálie. Tady co tady je? Chtělo by to ale tu katanu, ne? To by chtělo už, no. Už zasloužili, ty vole. Ty vole, nevím proč, ale nepřijde mi to takový hardcore, jako když jsme tady byli poprvý. Už jsme tak vystrašený, jako jsme byli poprvý. Jo, tak je pravda, no. Máme Milana vůbec. Milana, jdeš? Máme Milana. Hele, název streamu. Akce Máme Milana? Já bych extrémně hladný. Já taky, ale teď vylezeme na povrch, takže v pohodě. Ale už pojedeme 2 hodinky, takže bych vyl, to, doběh bych to safenul a pro dnešek padla. Skvělý, takže já si myslím, že máme úplně splněno, úplně skvěle. Tady je takhle taky nějaká díra. Tady jsme byli, ne už. Jakou se lepáže? Počkej, kde jsme? By jo, tady jsme celou dobu řezali. Jo, tady jsou ty ste... Tady jsme byli, ty vole. Tady je ta díra. To znamená, že potom je probádaná ještě ta u nás, není probádaná. Jak jsme tam chcípli. Tady je frajer, tady mě je frajer. Jedu. Pa. Já ho zapálím. Ničeho za neboj, Guláši. Cože? Víš to, ty vole, ale tady jich najednou je. Ty vole, tady jich je, ale. Podáme. Za váma. Dobrý, ten je mrtvej. Pocha zezadu. Ještě někdo?
No, tady jsou dva. Celý jeden. Jste kravaťák jsem běžel. Tak kluci, každej. Paka, paka, přiběj. Tak ten dostal toho čo. Každej jednoho, na ramena. Aha, zbyl mi nějaký na ramena. Ty vole, ten jsi 8 mrtvej. Mám dvě ramena. Dochází stamina. No, tak jen vole čerpám. Takže běžíme s nima domů? Jasně. OK. V jiný jeskyně je katana. Myslím, že, jo. Jde, myslím, že i v jiný, jo. Tady někdo píše. No, já si to myslím, že to bude v jiný, ono každý totiž je něco jinýho, no. Ale takže já... Takže půjdeme potom a při dalším streamu půjdeme tam k té naší, tam jak jsme chcípli hned. Jsme relativně dobře vytuněný. Relativně, jo. Běžím. Nepůjdeme radši dáš o plážu, kdyby nás náhodou napadlo, jak máme staminu na bojování? Dáš ten čamaští, ne? Ty vole. Já prostě takhle nepoznám, jak je daleko domů, takže... Hele, já když jsem prošel tou vodou, tak jsem ztratil toho fréra? No, ale když se otočíš, tak ho můžeš asi sebrat. Jsem u letadla. Aha, kámo, já ho nemůžu najít? Ve vodě, na dně. Dobrý. Dá se s ním sjet si po laně. Ne, ne. Jo. Tak to běžím. To chci. Aha, strom. Zase vole to v noci, když to neuvidíš, ty vole. To už nemůžu. Ne, multiplayer se dá taky dohrát. Tady máš jako příběh, takže... Uvidíš, uvidíte, až... Ten, kdo to neviděl, tuhle hru, ten konec, tak jako fakt budete čumět. Počkejte, no, to stojí za to. To... se mě úplně jako dotklo. Fakt jsem byl úplně z toho hotovej. Vařit, jo? Dobrý. Já si dávám odpočinek. Úplně jsem vyhládl. Jo, hele, teď Francis má pravdu. Ještě se nezabili tu věc, co poráží stromy. Pravda, no. Jo, jo, ještě přijde větší frér, no. To je pravda. Tak, máme nějaký žrádlo nebo ne? Ty jsem hodil tady nějaký žrádlo nebo ne? No nehodil, protože mi to vypadlo všechno to žrádlo, nevím proč. Halo, Cčko. A myslím si, že když si vezmeš to sušený a normálně ho sníš, tak ti to dá, no, úplně v pohodě. No má tady si z toho, vem tady z toho sušenýho najest, se nemusíš ho tam vůbec házet. No tak já si myslím, že pecka dneska, lidičky. No už to bude. Jak s tím to z toho? Co? Jak to s ním? A nedává tolik, jako z toho ohni. Já jsem docela plný. A někdo tady hoši kašle hlady, vole. Jo, jo, jo. Nemusíš z inventáře ho sníst, Milane. To maso. Nazdar, Miro. Je to maso, jako někdo zvěpil, aby. Super, tak já jdu tady sejfovat. A rovnou i chrnět. Nebo nejdřív chrnět a pak sejfovat. Bude lepší. Ať potom vlastně rovnou se vynoříme, víš co. Tak, čekáme na kámoše. Tady už máme ty bobulky na sbírání do toho. Jo, tak to je super, to je super. Musíme udělat víc těch záhon, tam jsou dobrý plodiny.
Princezi, máme za sebou dvě hoďky. Já si myslím, že bohatě stačí. Ne, ukládáme. Ještě jeden? Tak, teď to sejfnu. Tak, paráda. Dobrož, kluci. Tak a příště uděláme nějaký stavitelský. Jo, a příště bude čistě stavitelský, dobře, OK. Příště bude čistě stavitelský. A když tak napište do komentářů, co bychom měli postavit, na co bychom se měli soustředit. A my myslím, máme udělat nějaký větší zbourat na ten náš nový baráček starý a postavit nějaký lepší. Jsem mohli, víš, když máš ty udělat si podlahu, stěny, no, strop, jasně. Jedno, dvě patra, tři patra, sluzavku. Tak určitě napište, budeme rádi za jakoukoliv inspiraci. Kluci, já vám teda děkuju za účast. Než. A vám taky děkuju za sledování. No a uslyšíme se zase příště. Zatím čus. Dobrou noc. Čus.